Ty neskočíš? Otevřít? Do zbraně! Asi nemají rádi cestáky. Přátelé, omluvte toto hrubé vzrušení při slavnosti oslavující naše nedávné činy síly a odvahy. Nikdy se nám ani nezdálo, že by slavnost mohla být přerušena největším z našich nepřátel. Zdvihněte posvátný durinský měch sídlem. Je to naše nejcennější bohatství. Po staletí tento měch uchovával naši sklizeň a udržoval lid sytý a mocný po všech 7 období. Chráníme jej vlastními životy, neboť bez něj bychom hladověli. A on si sem nyní proň přišel. Bojovníci, hola do šiku! Hej, blbouni! Jasně jsem říkal, abyste ty vrata nezamykali! Troll. To je ale rozkošný malý trolík. Co? Tohle špuntíka se tak bojí? Pozor na můj pavel! No, jestli to není princ Kašmír, doufám, vypaka, že jste od loňska naplnili ten fajnovej měch sídlem. Jsem hladovej. U nás nejsi vítán, trole. Vrať se pěkně, odkud jsi přišel a my ti slibujeme, že ti neublížíme. Vrať se, odkud jsi přišel? Já jsem princ Kašmír a mluvím jako hatla, patla, hatla, patla, hatla, patla. Jak se opovažuješ? Přicházím ze 7. kolene šrouborohých a jsem obratný řečník. Je, tu máte vy nuly. Aha, už chápu. Tomu říkáte výprask? Žimrá to jako sladoučké polivky. Já bych nikdy nikoho nelíbal, kromě někoho, koho bych obdivoval a vážil si ho. A pouze pokud bychom spolu už nějakou chvíli chodili. Přesně, líbání je velice důvěrná. Svůj první polibek si schovávám pro někoho výjimečného, ne pro tebe. A je to tu! Hrdinný Vandre a mocná Sylvie, já musím vésti své pozemní oddíly. Mohu se spolehnout na vaši odvahu a impozantní zdatnost při obraně velké síně? Žertujete. Rvačky, moje parketa. Pomoc, jeho parketa. Že jo, Vandre? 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 Já sám. Díky, přátelé.